Árijská invaze, mýtus nebo historie? Védy jsou starověké posvátné texty Indů, které popisují válečnickou společnost nomádských pasteveckých kmenů, zvaných Áriové či Árijci, která se pravidelně účastnila válek a krádeží dobytka a dlouho se věřilo, že tito tzv. Árijci nepocházeli z Indie. Avšak tato teorie je dnes v Indii velmi nepopulární a označení Áriec se používá pouze pro příslušníky vysokých kast původem z Indie. Přestože je nepopulární, dnešní vědci se shodují, že je pravdivá. Akademické kořeny teorie árijské invaze jsou spojené s indoevropskou teorií, která byla rozvinutá Sirem Williamem Jonesem, velšským soudcem, který žil v Indii v době britského ráže. Mluvil několika jazyky, latinsky, řecky, velšsky, anglicky a ve své funkci soudce v Indii byl schopen se naučit mluvit také indickými jazyky. A co si uvědomil, bylo to, že starověký posvátný jazyk Véd, sanskrt, byl bez jakýchkoliv pochybností spojený s latinou a řečtinou a dokonce s germánskými a keltskými jazyky. A to se psal rok 1786. Ale pozdější lingvisté, historikové a archeologové rozvinuli tuto teorii, když si uvědomili, že existoval jeden lid, od kterého všechny tyto jazyky pocházejí a tomu dnes říkáme Indoevropané. Původně mnoho evropských učenců věřilo, že Indoevropané přišli z Asie a někteří dokonce věřili, že pocházeli z Indie. To bylo do té doby, než Němec jménem Heinrich Schulz v roce 1826 poprvé navrhl evropský původ Indoevropanů. V roce 1851 Angličan Robert Latham rozvinul tuto teorii a prosazoval specificky Jižní Rusko za místo původu Indoevropanů. A tato teorie se stala nejpopulárnější. Převažuje až do dnešních dní. Evropský původ indoevropských jazyků byl široce podporován lingvisty, protože Evropa je místo s největší různorodostí indoevropských jazyků na světě. A přestože v Indii je několik indoevropských jazyků, jsou všechny dost blízce spřízněné. Během a od konce druhé světové války se pojem Áriec spojil s nacisty v Německu, protože ti ho používali zároveň jako označení pro Indoevropany a dokonce germánské národy. Pojem árijská rasa se v té době již používal nejen pro Indoevropany, kteří napadli Indii, ale šířeji na jejich indoevropské předky, od kterých pochází všechny indoevropské jazyky. Je však chyba asociovat představu, že árijští dobyvatelé byli Evropané s nacisty, protože někteří učenci, jako Hermann Gundert, ve skutečnosti prosazovali asijský původ Árijců, a to byl vědec spojený s nacismem. Takže teorie o evropském původu není nacistický vynález. Ve skutečnosti mnoho nacistů věřilo v asijský původ. Po válce byla rozvinuta teorie o ruském původu. Vzdělanci, jako byla feministická autorka Maria Gimbutas, která přemýšlela o Indoevropanech jako o lidu válečníků z ruských a ukrajinských stepí a západního Kazachstánu. Jediným vážným oponentem v těch časech byl Sir Colin Renfrew, který věřil, že Indoevropané pocházeli z Anatolie. A to byly tak jediné dvě teorie, které byly ve hře od konce války. Teorii o původu z Indie v této fázi nebral nikdo vážně. Pokud raní Indoevropané pocházeli z Evropy, pak je možné, že Indoárijci byli jejich potomky a ti, kteří přinesli sanskrt a védické náboženství do Indie, byli rovněž evropského původu. Ve skutečnosti myšlenka, že Indoárijci pocházeli z oblasti mimo Indii, byla velice běžná a populární v samotné Indii po velmi dlouhý čas. Byla převažující myšlenkou mezi indickými nacionalisty z doby hnutí za nezávislost Indie a ve skutečnosti první indický premiér Nehru napsal knihu zvanou Objevení Indie v roce 1946, ve které říká, že Árijci dobyli Indii. Tento film na motivy knihy pochází z 80. let. Árijci museli přijít do Indie před 5 nebo 6 tisíci lety, možná více.
vlna za vlnou, rodina za rodinou museli putovat po celá staletí přes severozápadní hory. Útok pastevců na obyvatele zemědělských osad vedl k vývoji rané védické společnosti. Poražení vesničané přijali jazyk védických válečníků. Toto bylo akceptováno jako historický fakt nejen v Indii, byl široce rozšířený také mezi britskými akademiky. Můžeme to vidět například v tomto dokumentu BBC nazvaném Pohřbené poklady. Náhlá tragédie způsobila této starověké civilizaci násilný konec. Chci, abyste si na chvíli představili, že jste zpátky v roce 1500 před naším letopočtem a jak pozorujete rovné ulice a cihlové domy Mohenjo-dara, náhle se mezi nimi začne zvedat kouř a plameny. A jednou z hlavních ulic se valí horda bojovníků s meči, vedená postavou kymácející se na bizarním bojovém voze. Příběh, který vyprávím, není fantazie. Jde o doslovnou interpretaci skutečného nálezu. Toto je jedno z míst, kde se odehrál masakr. 34 staletí poté, co k němu došlo, archeologové ve 20. století kopali a našli tyto kosti zmasakrovaných, němé svědky toho, jak věky trvající civilizace zmizela během hodiny. Co víc, můžeme tento důkaz spojit s jedním z nejstarších literárních děl Indie, s Rigvédou, která, jak věříme, nám vypráví netradičním a symbolickým způsobem o civilizaci v údolí Indu a jejím dobytí Árijci. Zpěvy Rigvédy nám vyjasňují, že mobilní dobyvační Árijci bez měst se v každém ohledu lišili od dlouho usazených měšťanů, které napadly. Není to však tak dávno, co vznikla konspirace, která tvrdí nejen to, že teorie árijské invaze není pravdivá, ale také to, že teorie indoevropských jazyků jsou lži, které si Evropané vymysleli ke koloniálním účelům. Chtěli lid Indie rozdělit a ovládnout, a tak si vymysleli tuto lež, aby mohli dělat rozdíly mezi různými druhy Indů. Tohle není populární pohled pouze mezi určitými levicově zaměřenými skupinami v Evropě od poloviny minulého století, ale také převládající postoj mezi dnešními indickými nacionalisty. V roce 2018 genetické studie odhalily, že zde skutečně proběhla invaze do Indie, nebo, pokud chcete, migrace, a že lidé stěhující se do Indie během doby bronzové měli evropské předky a stali se evropskými předky Indů. Tyto studie vedl americký profesor z Harvardu David Reich a v reakci na toto odhalení člen parlamentu za vládnoucí stranu v Indii, Indickou lidovou stranu, postoval tento tweet a řekl: jsou to lži a zatracené lži a statistiky harvardského třetího Reicha a jeho spolupracovníků. Dokonce vyvolával třetí říši v asociaci s profesorem Davidem Reichem, který je sám žid. V tomto videu se pustím do detailů toho, proč tyto studie z roku 2018 demonstrovaly nadevší pochybnost, že zde byla árijská migrace do Indie. Nejdříve však vyjasním, proč to bylo prokázáno už před touto studií. Podíváme se na dřívější DNA a dřívější důkazy a jak se to vše vršilo až dodnes, kdy se stalo již skutečně velmi obtížným argumentovat, že se nic z toho nestalo. Dnešní výzkumy DNA sledují autosomální DNA, sledují celý genom a hledají kousky, které jsou společné různým populacím, abychom viděli, jak jsou lidé zpříznění. Ale dřívější, více prostá genetická věda z 90. let a raného 21. století sledovala pouze několik znaků na otcovské linii, které říkáme haploskupina Y, a která nám ukazuje naši mužskou linii, jdoucí hluboko zpět do minulosti. Nové studie již rovnou staví na tom, že lidé z východní Evropy a lidé v jižní Asii, obzvláště vysoká kasta Brahminů nebo Áriů v Indii, skutečně sdílí haploskupinu Y, které se říká R1a. To znamená, že někdy v minulosti sdíleli společné předky, ale to nám ještě neprozradilo, odkud pocházeli. Jámová kultura a moderní DNA. Mezitím ve východní Evropě populace zvaná Jamnaya, jámová kultura, ze které máme data. Tohle je z východu Evropy, v blízkosti Uralu, a oddělují severní hrot této blízkovýchodní skupiny a lovců a sběračů východní Evropy. Okolo roku 4000
či 3000 před naším letopočtem DNA lidí, které archeologové nazvali jako jámová kultura, vtrhla do Evropy. To bylo definitivně prokázáno v roce 2015 ve studii Wolfganga Haaka a jeho kolegů nazvané Masivní migrace ze stepy je zdrojem indoevropských jazyků v Evropě. Jámová kultura byli pastevci z ruské stepy, jezdci bojující na vozech a jsou to stejní lidé, jako ti, o kterých Maria Gimbutas řekla, že byli indoevropané. Její úhlavní rival, Sir Colin Renfrew, nyní přiznal, že jeho anatolická teorie byla mylná. Ve světle důkazů z DNA, která prokázala masivní migraci do Evropy, jejíž původ byl ve stepi. Co je dnes jasné, je to, že Maria Gimbutas ukázala několik pozoruhodných vhledů, když zdůrazňovala důležitost toho, čemu říkala Kurganová invaze, což můžeme nyní označit za invazi jámové kultury, která je nyní více než dostačujícím způsobem zdokumentovaná pomocí starověké DNA. Myslím, že Mariina Kurganová hypotéza byla velkolepě obhájena. Nyní, když víme, že lidé jámové kultury byli těmi, kdo přinesli indoevropské jazyky do Evropy, tak bychom měli očekávat, že uvidíme jejich krev v moderních Indech, pokud jsou to oni, kdo přinesli indoevropské jazyky do Indie. Tomuhle se říká graf analýzy hlavních komponent. Vzdálenost mezi tečkami reprezentuje genetický vztah mezi těmito různými kostrami a moderními lidmi, respektive jejich vzorky DNA. Lidé v Indii tvoří linku a ti lidé v Indii, kteří hovoří indoevropskými jazyky, jsou blíže k moderním Evropanům než ti z Indů, kteří hovoří drávickými jazyky. To je proto, že někteří Indové mají více předků z lidí jámové kultury než jiní. Když jámová kultura vtrhla do Evropy, smísila se s lidmi, kteří zde už byli, neolitickými evropskými zemědělci. To dalo vzniknout nové skupině lidí, zvané jako kultura se šňůrkovou keramikou, anglicky corded bear. Kostry lidí kultury se šňůrkovou keramikou ukazují, že většina jejich DNA je totožná s tou od jámové kultury. Skutečný genetický podíl lidí kultury se šňůrkovou keramikou je až 70%. Jedná se o masivní výměnu populace v této oblasti. Mezi obyvateli severní Evropy je její podíl nejvýraznější a stejně tak v dalších evropských populacích dneška. A pochází z východu. Je zde však zásadní odlišnost. Zatímco většina mužů lidu jámové kultury nesla haploskupinu R1b, většina lidí kultury se šňůrkovou keramikou nesla R1a haploskupinu, stejně jako vysoké kasty v moderní Indii. Vysoké kasty Hindů mohou mít až 30% podílu DNA od lidu jámové kultury ze stepy doby bronzové. Pokud se šířeji podíváme na otázku, zda se v Indii nachází geny předků ze stepy, tak v roce 2016 jsme publikovali studii o starověké DNA ze starověkého Blízkého východu. A je to složité a částečně nehotové, protože tady není žádná starověká DNA z Indie, protože teplotní podmínky v Indii dělají uchování DNA složitější, ačkoliv jsme již udělali pokroky. Ale pokud se podíváte na podíl předků ze stepy a podíl západoeurazijských předků z Íránu, tak stepní původ existuje téměř v každé skupině Indů a u těch, kteří mluví indoevropskými jazyky, bez výjimky. Relativní podíl spojený se stepí v porovnání s původem spojeným s Íránem můžeme vidět na tomto modelu, který není dokonalý, ale ukazuje pravidelně vyšší stepní podíl u těch, kteří hovoří indoevropskými jazyky, což souhlasí s ideou, že je zde přispění genů od populace spřízněné s lidem jámové kultury. Ale tato DNA spřízněná s lidmi jámové kultury nemůže pocházet přímo z jámové kultury, která se vydala do Indie, protože haploskupiny jsou odlišné a časový rámec, ve kterém tato DNA vstoupila do Indie, je pozdější než období, kdy existovala jámová kultura. Kdo přinesl DNA jámové kultury do Indie? Nejstarší příklad R1a, který byl kdy nalezen, byl publikován v roce 2017 ve studii nazvané Genomická historie jihovýchodní Evropy od Matiesona a kolegů. Pochází z Ukrajiny, ne z Indie.
a je datována do doby 5500 let před naším letopočtem. Byla součástí předjámové kultury Střední stok. Na grafu hlavních komponent se seskupuje poblíž vzorků kultury se šňůrkovou keramikou, a to přibližně 1000 let předtím, než se kultura se šňůrkovou keramikou začala šířit. To dokazuje, že jak R1A, tak R1B byly dávné východoevropské haploskupiny, které rozšířily napříč Evropou a Asií Indoevropané. Kultura se šňůrkovou keramikou migrovala na východ do Asie, kde byla původcem kultury Sintašta a Andronovské kultury. A muži obou těchto kultur doby bronzové nesli Y haploskupinu R1A. Ve studii, kterou dříve zmínil Reich od Lazaridis a kolegů z roku 2016, je řečeno, že andronovští nemohou být těmi, kteří přinesli DNA jámové kultury do Indie, protože v moderních Indech nevidíme DNA neolitických evropských zemědělců. A jelikož andronovští byli potomci kultury se šňůrkovou keramikou, která byla směsí neolitických zemědělců z Evropy a jámové kultury, viděli bychom jak jámovou kulturu, tak i DNA evropských neolitických zemědělců, pokud by ji přinesla andronovská kultura. Nicméně nové důkazy tento závěr zpochybňují. Ještě předtím, než existovaly DNA důkazy, byla andronovská kultura mnohými považována za nositele protoiránského jazyka kvůli svému umístění a archeologickému výskytu vozů. Nejstarší zobrazení vozů z koly na světě, které předběhlo dokonce i Indoevropany, pochází z východní Evropy. Nedlouho poté začali Indoevropané šířit tuto technologii napříč eurazijskou stepí. Nejranější, plně rozvinutý bojový vůz s paprskovými koly pochází z vozových hrobů andronovské kultury, datovaných okolo roku 2000 před naším letopočtem. Bojové vozy hrají důležitou roli v raném árijském náboženství v Indii. Mnozí z bohů řídí bojové vozy, stejně jako tak činí v ostatních indoevropských náboženstvích, jako je severské nebo římské. Paprskovité kolo zůstává velice důležitým symbolem v dnešní Indii a je dokonce na indické vlajce. Proč se někteří Indové zdají být bílí? Přítomnost evropských fenotypů v Jižní Asii byla pozorována již dlouho. Britové si byli velmi dobře vědomi faktu, že vysoká kasta Indů měla světlejší pleť než nižší kasty a předpokládali, že to bylo kvůli příměsi evropské krve. Přítomnost většího množství evropských fenotypů, jako je vysoká postava, světlá pleť a modré či zelené oči, naleznete spíše v severní Indii a Pákistánu než v Jižní Indii. A to bylo přičítáno dřívější přítomnosti Árijců na severozápadě. Nejvyšší hodnoty evropských fenotypů v Jižní Asii se dnes vyskytují mezi Kalaši, žijícími v pákistánském okrese Chitral. 18,2% z nich má haploskupinu R1A a Kalašové mají v průměru téměř 50% podílu původu z jámové kultury. Modré oči se objevily v Evropě mezi mezolitickými lovci a sběrači, a blondismus se šířil do Evropy a z ní v průběhu doby bronzové. Takže víme, že tyto fenotypy musely v nějakém okamžiku přijít z Evropy. Ale DNA ukázala, že lidé jámové kultury, ač Evropané, byli bruneti a neměli blond vlasy ani modré oči. Na druhou stranu, lidé andronovské kultury byli velmi často blondětí a modroocí. Pokud DNA jámové kultury dosáhla Indie přímo z invaze lidí jámové kultury, pak by žádný z těchto fenotypů nebyl přítomen v Jižní Asii a mužští bráhmani by měli haploskupinu R1B a ne R1A. Starověká DNA z Jižní Asie. A co nová studie starověké indické DNA? Hypotézu o původu z Indie již není možné uhájit. V roce 2018 byla uveřejněna studie Rakishe Narasimhana a kolegů nadepsaná Genomické formování Jižní a Střední Asie. V roce 2017 Reich řekl, jak jsme se zmínili, že nebyly získány žádné starověké vzorky z Jižní Asie. Ale nyní je máme.
bylo prokázáno, že zde proběhla migrace stepních lidí do Indie během střední a pozdní doby bronzové. Tito lidé nesli neolitickou evropskou DNA a patrně hovořili indoárijskými jazyky. Studie zahrnovala vzorky ze stezky vedoucí ze střední Asie do Indie ze střední a pozdní doby bronzové, známé jako vnitroasijský horský koridor, a tyto vzorky jednoznačně patřily lidem migrujícím z východní Evropy. Byly označeny jako náležící k lesostepnímu komplexu střední a pozdní doby bronzové. Většina těchto vzorků se přidružuje k východoevropanům doby bronzové a někteří se dokonce slučují i se střední Evropou doby bronzové. Jsou velmi, velmi blízko lidem z dnešního Ruska a Ukrajiny, kteří hovoří slovanskými jazyky. Za použití DNA západosibirských lovců a sběračů spolu s dalšími předchalkolitickými skupinami, které byly dříve popsány v literatuře týkající se starověké DNA, pozorujeme přítomnost a rozšíření relativně geneticky homogenní populace napříč rozlehlým územím východní Evropy a zauralské stepy mezi rokem 2000 a 1400 před naším letopočtem. Mnoho ze vzorků od těchto skupin jsou jedinci pohřbení ve vztahu k artefaktům přisuzovaným kultuře se šňůrkovou keramikou, kultuře Srubnaja, Petrovka, Sintašta a komplexu andronovské kultury, kteří v sobě všichni ukrývali mix stepních národů z rané až střední doby bronzové a předků z evropských zemědělců středního neolitu. To souhlasí s předchozími nálezy, které ukazují, že následně po pohybu východoevropských populací západním směrem a jejich smísení s místními evropskými zemědělci nastalo jejich tažení zpět na východ za Ural. David Reich v podstatě ve své knize Kdo jsme a jak jsme se sem dostali přiznává, že učinil své objevy týkající se genetiky Indů stravitelnějším pro Indy po tom, co indičtí spolupracovníci odmítli dále spolupracovat, kdy s nimi sdílel svá první zjištění. Pozměnil je, aby je učinil více politicky korektní a aby je lidé dokázali přijmout. Ale kolik z nich špatně pochopilo, co to dokazuje? Pojmy jako periferie Indů a starověcí předkové jižních Indů a starověcí předkové severních Indů jsou záměrně obskurní termíny, stvořené, aby zakryly fakta, a to, co bylo popsáno, je invaze evropských předků do Indie. Původ z jámové kultury je v médiích vždy, když mluví o tomto výzkumu, označen jako středoasijský, protože přišel skrze střední Asii, a nikdy se nezmiňují o tom, že jámová kultura sama pocházela z pravěkých východoevropských lovců a sběračů, nebo o tom, že nájezdníci střední doby bronzové byli ještě více příbuzní s moderními Evropany než jámová kultura. Mnozí si mysleli, že Árijci byli spřízněni s archeologickým komplexem Bakterie Margiany. Lidé z Bakterie Margiany byli většinou potomci lidí spřízněných s íránskými neolitickými zemědělci, s malou příměsí anatolských zemědělců a dokonce kapkou sibirské příměsi. Ale tato studie dokazuje tři věci. Za prvé, archeologický komplex Bakterie Margiany do jihoasijských genů vůbec mnoho nepřispěl. Za druhé, předkové ze stepní jámové kultury dorazili mezi bakterijský komplex až okolo roku 2000 před naším letopočtem. Za třetí, ve skutečnosti je zde důkaz o indické migraci do bakterijského komplexu spíše než naopak. Skutečnost, že původ z jámové kultury se ukazuje v komplexu Bakterie Margiany tak pozdě, znamená, že árijská invaze do Indie se nemohla odehrát do roku 2000 před naším letopočtem, což už je staletí potom, co jámová kultura skončila. Před árijskou invazí zde byla velká civilizace v údolí Indu. To je ta, o které hovořil Sir Mortimer Wheeler v britském klipu o Mohenjo-daru na začátku tohoto videa. Tato civilizace je nejspíše zdrojem drávických jazyků v Indii a přispěla ke genetice všech dnešních Indů. Mluví se o ní jako o kultuře poříčí Indu. A přestože máme mnoho archeologických nálezů od této kultury, nemáme žádnou DNA. Pokud vidíme absenci stepní DNA u lidí kultury poříčí Indu, pak můžeme předpokládat, že árijská invaze přinesla stepní DNA a jazyk sanskrt později. V této nové studii slouží vzorky z periferie kultury poříčí Indu jako velmi dobré náhražky za kulturu v poříčí Indu
a ty nemají žádnou DNA od jámové kultury. Nicméně, vzorky z údolí Svat v severním Pákistánu mají DNA jámové kultury. A ta se zde objevuje od roku 1200 před naším letopočtem nadále. Což je zároveň s andronovskou kulturou a dokazuje, že stepní DNA sem v tuto dobu přinesli migranti. Zdokumentovali jsme jižní šíření eurazijských stepních předků související s archeologicky známou expanzí pasteveckých nalezišť ze stepy do Turanu ve střední době bronzové 2300 až 1500 před naším letopočtem. Tyto stepní komunity se geneticky mísily s lidmi archeologického komplexu Bactria Margiana, na které narazili v Turanu, v zásadě potomci dřívějších iránských zemědělců. Ale není zde žádný důkaz, že hlavní populace Bactria Margiany geneticky přispěla pozdějším jihoazijcům. Namísto toho se stepní komunity integrovaly dále na jih v průběhu druhého tisíciletí před naším letopočtem a prokázali jsme, že se mísily s více jižní populací, kterou jsme zdokumentovali na více nalezištích, kde vzdálení jedinci prokazovali odlišnou směs předků vztažených k iránským zemědělcům a jihoazijským lovcům a sběračům. Označujeme tuto skupinu jako periferii Indu, protože byli nalezeni na nalezištích, které měly kulturní kontakt s civilizací v údolí Indu a podél její severní hranice. Naše výsledky ukazují, jak předkové ze stepy geneticky propojili Evropu a Asii během doby bronzové a identifikuje populace, které byly téměř s jistotou zodpovědné za šíření indoevropských jazyků napříč většinou Eurázie. Objevy z této studie byly ještě dále podpořeny dalšími vzorky, uveřejněnými později v roce 2018, jako součást studie Demgarda a kolegů s názvem První pastýři koní a vliv expanze ze stepy rané doby bronzové do Asie. Říká, v jižní Asii jsme identifikovali nejméně dvě odlišné vlny příměsí ze západu. První pocházela ze zdroje spřízněného se zemědělskou kulturou doby měděné na Mazga. Z jižního okraje stepy, která vykazuje jak íránské, tak východoevropské haploskupinové komponenty, nalezené v mnoha současných pákistánských a indických skupinách napříč subkontinentem. Zdrojem druhé byla step doby bronzové a její genetický vliv je možné více lokalizovat na severu a západě. Dalším zajímavým faktem, který zdá se DNA naznačuje, je, že se zdá pravděpodobné, že Drávidové samotní byli rovněž migranti a že dorazili z Iránu dříve než Árijci. Genetik Razib Khan to okomentoval. Protože Drávidové nebyli původní, ale dorazili jen o něco dříve před Indoárijci, byly součástí vzájemně se ovlivňující sociálně kulturní sféry spolu s Indoárijci. Myslím, že vysoká frekvence R1A, 1A, Z93 u některých nebráhmánských jihoindických skupin, dokonce i kmenových, mi naznačuje, že některé otcovské linie prošly při svém rozpínání celým subkontinentem. Jinými slovy, šíření árijských a drávidských jazyků nebylo určeno pouze dvěma událostmi, ale komplexní kombinací mnoha mísení a migrací, aby se mohl sformovat současný indický klín, který jsem vám ukázal dříve. Závěr. Starověká DNA nám nyní ukázala, že zde je ona Y-haploskupina R1A v evropských pozůstacích datovaných do mezolitu, neolitu, eneolitu a doby bronzové. Co víc, všichni tito lidé doby bronzové, kteří jsou nositeli této haploskupiny, nemají žádnou příměst jihoazijského původu. Naopak, jihoazijci, kteří hovoří indoevropskými jazyky, mají významné množství příměsí z východoevropských lovců a sběračů. Invaze lidí nesoucích evropskou DNA do Indie proběhla a změnila DNA moderních bráhmanů a árijských kast v dnešní Indii. Starověká DNA nyní podpořila to, co archeologové, lingvisté a moderní DNA naznačovala už dlouho. Že árijská invaze je historický fakt, ne mýtus.